čaute lidičky, jsem tady s Maruškou. Počkejte. Musíme tady rožnout. Jsem tady s Maruškou, ukáž se. Tak, a jdeme na... Já jsem youtuberka Adela, jsem malá, ale nevadí. Ale umím aj parkour. Co na to říkáte? Večer, když jdu spát, udělám tohle. Jdeme spát. Ale to se změní. Za chvilku budu mít tuhle ten nejlí. Aby jsem byla youtuberkou na slunce. Světě. No. A teďka ukážeme parkour. Trošičku tak. Uděláme tritou hvězdici. Je to Ana! A teď, když jsem řekla tritou, tak ještě dvakrát. To je po druhé. To je po třetí. To je můj parkour. A teďka jde na slepo Maruška. Tak. Maru, ale ty taky dělej parkour. Neudělám. Je hodně slabá. Tak. A my vás zdravíme a čauky. Dostala jsem za to medaili.